Takže čusté a vítejte zpátky u Valiant Hearts, už čtvrtá část. A tentokrát jsme tu bez našeho věrného pejska. A to začíná hrozně, na. Dělal jsem si srandu, to bylo v pohodě. Mami. Asi. Sakra, to je velká citadela. Takže hádám, že budeme dělat něco v citadele. Tady je náš pejsek a my. Jak se dostal tak daleko, tak rychle? No nevadí, my jdeme v naší vlastní cestou. Pokusím se udělat SOS. Nějaký ten postup, co je zajito? O, oh, kalhoty nějaký. Pejsku, můžeš tam něco? Nemůžeš. Jsme ne zatím. Dobře, jdeme naspátek a nějak to vyluštíme. Tady je tohle, což zvedne ten most nahoře, nebo... Aha! Dobře, tak teďka rychle dolů. Neboj, pomůžem ti. Teď pejska. Pejsek jde tam. Hodnej. My jdem nahoru. A dostaneme ho nahoru. O, co, pejsku. Tak, hodný kluk. Tak. Ještě mi řekněte, že tady někde mám najít páku první. Ne, pejsek je určitě dobře, ale já tady musím něco najít. Počkejte, tady, ono má hůlku. Co tady? Možná bude něco tady. Musíme... Pojď, neboj. A to jsme ji zachránili? Chápu to správně? Aha! Tak máme šmykačky, tady hoří, tak odsaď vypadneme zase rychle. Momentálně nevím, na co nám šmykačky budou. A jsme v druhém patře. Tap, takže nějaký nový věci, když tak si pauzněte zase hru. Tak. A nejdřív to, ale čertovem, nejdřív to omrknem tady. Bože můj, tahle ta hra, to úplně, oh. Zbožňuju to. Neboj. Tak. Týpek je v pohodě. To už jsme zachránili dva. Já nevím, kolik jich tu máme zachránit, nebo jestli je to jenom bonus. Pak nevím. Takže tudy ne, já jsem myslel, že to půjde taky. Dobře, to jsme zachránili dva lidi. Já si myslím, že nám to pomůže, protože tady se lidi ty scháněli po nich. Tady. Výborně. A tady ten nám už pomůže. Jo, oni nám pomůžou. Výborně, takže jich musíme sehnat co nejvíc, hádám. Takže to je v pořádku. Emil šel tam, jasně. Co tady? O, sakra, jsem mu tady nechal hoře. O, ne, mě to zabije. No, to jsem nedomyslel. Mě necpaklo, že hned. Ne, doufám, že nebudu muset zachraňovat všechny znovu. Tak vydržte. Tak. Nebojte. Běž pro něj, Maxiku, Bobíku. A, už to vidím. Běž pro to, Čoklíku. Tak, hodný kluk. Tak, výborně. Ona je ošetří. A, co? Ne. Nabal, hodný kluk. Tak, tady už to Počkej, můžu? Možná? Ne, ještě nestačí. Neboj.
Tak zatím nemůžu. Basic se jmenuje Walt. Já na to vždycky zapomenu a pak mu říkám různýma jménama. Takže první dolů. Volte, volte, potom... Ne, ono je to nahoře, do hajzlu. No. Moje chyba, moje chyba. Dolu. Znovu dolu. Tak, Voltíku, běž. Neboj. Už jedeš. Tak, výborně. Neboj, chlape, dostanem se k tobě. A z nějakého důvodu nemůže vzít tu páku. Ale to mi ani neříkejte, to mi ani neříkejte, že mu ji nemůžu hodit. Vždycky všechno jsem mohl hodit a najednou to hodit nemůžu. O, Volte. Víš co, Volte. Tak boj, Volte. A, vem si to. Teď běž tam. To vás pak zmáte, pak počítáte s tím, že to můžete udělat a nemůžete, tak... Já nevím. Tak běž, Volte, dej mu to. Fajn. Výborně. A, Volt tam zůstane, dobré. Jo, jo, nemáš zač. Tak mi jdem nahoru. Vyběž tam. Tady za to zadáhnem. Co tady je? Ooo, výborně. Já vůbec teďka nějak nevím. No za spacekem asi nic. Jsme našli a můžu něco udělat tady? Ne, super. Takže jsem zase jednou seklej u pucle. Ne. Já se potřebuji dostat dolů. On se potřebuje dostat nahoru. Výborně, výborně, výborně. Wow. Teď běž tam. A pojď sem. Psíku. Pojď sem. Tak pojď. Výborně. Zvládli jsme to. No teď nevím, proč jsem mu to nemohl hodit. Asi neumím házet moc daleko nebo... To by jsem pomohl, tak nám pojď pomoct. Už to bude, už jsem. Dobře. Zvládli jsme to. Výborně. Wop, a jsme nahoře. Teď se musíme dostat do té citadely nějak rychle. Ta grafika téhle hry je tak... To tomu se nedá ani říkat, grafika to je tak speciálně animovaný. Ho, co, kam zdráš? Ne! Neutíkej, nenechávej mě tu samotnýho, já se bez tebe bojím. Dobře no, tak utíkej, Volte. Raz se nám ukládá, výborně, tady je nějaký obrovský piano, já už vidím, že tohle bude pucle. Ano. Ne, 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 ne. Ježiš, co to je? To mě jako rozdrtí? Shit. Bum! O, co? Co? Teď nehodil druhej. Oh yeah. Mně se líbí, jak dřeve. Oh.
Hahaha. Bom. A jaký to bylo? Ne. To bude trochu. A ne. Bum! Fodeč mač! Dostal střes hubu, tak zase jdeš nahoru tím výtahem. Co do toho strip klubu, co tam máš? Zales. A hrajeme za Emila. Doufám, že to je Emil. Zeppelin! Ne. Už... Tyjo, mě tenhle ten člověk mě tak sere. Počkej, co? Počkej, já nevím, co mám dělat. Oh shit. Počkej, já ho musím nějak nalákat, aby to hodil tam, ne? Ne? Ne. On jednou za čas hodí granát, který neexploduje hned, tak možná. Ne? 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 Oh! Tenhle! Tenhle! Oh shit! Ne! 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 Ano! Tenhle potřebu! Dávaj! No! Ne! Mě nemáš, na mě nemáš! Házíš jak holka, házíš jak holka. Oh yeah, dík. Do prdele. Shit! Do prdele. Do piče. Musím být už zprostej. Dělej ty dětku, házej. No, dělej. Nemáme na to celý dětství. No, výborně. První zničím tohle, takže je to těžší očividně, tak no, není to těžší, no nevadí. Házej! A máš prdel jeden motor. Kolik to házíš? Dík. Tohle si vezmu. Ne? Já nevím kam on běhá, shit. Ne. A jo. Dík. Tohle potřebu. Díky. Díky. Děkuju. Opam, a je to. Bum, bouchni. Bouchni. No hura. Tady je ten náš synovec. Tak to jsme zvládli, Zeppelin jsme poslali do prdele. Dělej. Zvedni to. Už nemáš sice ani jeden motor, ale zvedni to. Zase jdeme řídit ten pes, jak tam je. Bože, já tuhle hru miluju. Teď to bouchne ještě, ne? Nesmí to bouchnout, tam je ten náš synovec. Ukládání. Nemůže být ještě konec hry, ani omylem. Možná nějaký chapter, možná je to na chaptery, možná jsme ho dokončili. Ano, je to na chaptery. Tohle je chapter 2, rozbitá země. A vypadá to úžasně. Ten hezký měsíc, ta obloha. Před 9 měsíci. Anna trénovala, aby se stala veterinářkou. Němci byli 20 mílí od Paříže. A otec jí říkal, ať se nevrací do Belgie nebo kam, než to skončí. Každopádně Anna není trpělivá, takže nedokázala počkat. September 6. Takže už můžu hrát a mám jakýsi cosi. Počkej, co to mám? Výborně. Takže to jdem vyluštit. Já nevím, co mám dělat momentálně. Na balkon nemůžu. Tady potřebuji odsaď klíč.
Tady je něco. Nějaký cosi. A počkat. Co jsem s tím mohl? Aha! Holube, ty jdeš dolů. Ty jdeš dolů, kámo. Haha, dostal si headshot. Pojď. Výborně. Tady je dopis nějaký. Pojď, dostaneš. Dostala bys. Tak. A tady je její máma. To se vám zdalo, madam. Nezbyl vás oba. Jdeme dál. Dělám. Taxis Tudemarny. Paris Taxis. Žádáme taxikáře. A zase vám to projedu, když tak si to přečtete. To je důležitý. Teda ne kvůli hře, ale kvůli historii. Ano, červený čudlík, tak ho zmáčkni, nebo co? A jdeme. Budou z nás mechanikové. Pojď, prdni to sem. Dobrý, tak kolo jsme sehnali. A mrkneme ještě sem, tady něco je. Taký žurnál. Chápu. Co? Kolik jich to... Aha! Jasně. Má to různý tvary. Bam. Pořád nic? Potřebujeme vodu. Výborně. Tak jdem hledat vodu. Tady to bude trochu delší část, doufám, že vám to nebude vadit. Protože... To nechci udělat až moc krátký. A navíc mě to baví, takže asi tak. Já potřebuji tu flašku od té maminky, to znamená... A ona potřebuje pomoc, takže... Pojď. A co to? Tak, dobrý. Pádám. Hustý! Ale časem to bude určitě složitější. Oh, měla orgasmus. Skvělý, hodná holčička. Teda, to ode mě znělo nevhodně. Beru. Nemáš to pokládat na stůl, jestli nechceš, abych to ukradl. Sorry. To je ta láhev nějak. Skáče. Pip. Dobře, já potřebuju furt... Kde to bylo? Tady to. Trojúhelník. Tady to by posloužilo. Takže... Tak, výborně. Beru lahev. Dávám ji sem. Jsme chytrý. Tak, máme vodu. Teď tím skladíme tohle. No, to nám šlo docela. Oho! Ještě mi řekněte, že budu zase řídit. Což mám rád. Ukládání. Ananananana. Wow, sakra, tohle je vždycky tak těžký. Oh shit. Na. Ta hudba je úplně super. Na. Oh shit, ale. Ha, barely. Oh. Co ty tady děláš? Jsem nejlepší řidič v celý Paříži. Sexy večer. Krásná romantika. Oh, co ty svině? Oh shit, to jsem nečekal. Dobře, to jsem nečekal. Já myslím, že to udělat máme. Tak asi ne. Tak já se vám budu šikovně vyhýbat, nebojte. Na. To máme romantiku. Oh shit. Vy svině? Seru na vás a jdem.
No. Barely. Auta. Tady, dobrý, v pohodě. Tady, jsme na tom dobře. Oh shit. Na prdele, nechte mě projet. Zvládli jsme to, placáka mi všichni dejte. Do posledního. Co? Říkáte, že mi nedáte placáka? Vy svině, vy zrádci. Tak já si ho dám sám. Paráda. When Anna arrived at her destination, když Anna dorazila na její místo, blablabla, kam směřovala, zjistila strašnou pravdu. Každopádně tohle co si necháme už pro další část, má to myslím přes 20 minut, určitě, spíš 25, možná i půl hodiny. Tak doufám, že se vám Valiant Hearts část 4 líbila, pokud ano, dejte like, komentář, podporujete tím mě, a však to víte. A pokud mě opravdu hodně chcete podpořit, tak prosím vás dejte, sdílejte video na Facebooku, na Twitteru a tak dále. Takže jo, uvidíme se u další části a zatím čus, frajeři!